ještě jednou se přeje, ať to má koule, tak teď ti přeju, ať to má fousy. Ivanka Chýlková bude Conchita Wurst. Waking into rubble, walking over glass. Neighbors say we're trouble. Well, the time has passed. Peering from the mirror, no, that it isn't me. A stranger getting nearer. Who can this person be? You wouldn't know me at all today. From the fading light of life, rise like a phoenix. How dare the ashes seeking greater vengeance? A retribution you were warm. Once I'm transformed, once I'm reborn, you know I will rise like a phoenix. But you're mine. Go about your business, act as if you're free. No one could have witnessed what you did to me. 'Cause you'd know me today, and you have got to see. Fading like a fly, rise like a phoenix. Out of every ash is seeking greater vengeance. Retribution you were born. Once I'm transformed, once I'm reborn. I rise up to the sky. Retribution you were born. Once I transformed, once I'm reborn, you know I will rise like a phoenix. But you are my thank you very much. Woo-hoo! Thank you very much. Thank you. Já jsem tobě vždycky vzhlížel jako duševně a teď už to mám i fyzicky. Je to tak? Já myslím, že nechám to hodnocení asi jako na porotu. Ale jak jsme se v prvním díle... Můžu k tobě? Nechceš navštívit? Ježiš, děkuju moc krát. To je parádní. Jak se cítíš? Já? Tady se cítím... No, jako tohle mě nevadí. Já myslím, že s tímhle mám trošku problém. Já totiž, jak jsme řešili v prvním díle, jak si přijela domů k Honzovi a on otevřela tam stála potetovaná Amy Winehouse. Jo. Já myslím, že to každý díl se to trochu zhoršuje. Potom... Myslím, že dneska budu asi sama doma. No, že já jsem si fakt představil, že další díl klep, klep, on otevře, tam je Korejec, že jo. Potom klep, klep, on otevře, tam je Marťan celý v alobalu.
A dneska tohle. No, přesně. Nevím, co by mohlo být horší. Jedině je možná tohle, kdyby si to za ruku vedlo Lukáše Pavláska, že jo? To by bylo samozřejmě... To by bylo štěstí pro mě. Ano, tak v tom případě můžeš svému štěstí něco říct. Můžu. No já jsem byl úplně fascinovaný, jo. Mě ten zpěv, mě to až dojalo. Ten zpěv, jak to bylo krásný. A já jsem koukal ten originální videoklip a musím říct ty pohyby, jak tam byl, jak to bylo úplně jako přesný, jo. A já jsem si, měl jsem trošku jeden problém, od začátku říkal jsem si, že ty fousy nebudu moc věřit, jako jo. Ale musím říct, že to bylo tak přesný a tak udělaný, že já jsem ti uvěřil ty fousy. Janku? No, ono teda, jako fousatá ženská, to evokuje hnedka jako scratch, by to mělo být jako prča, jo. A to vůbec nebyla prča teda. My jsme tady všichni takhle, já jsem se koukal tady po kolezích, kolegách, prostě tak nějak podobně. A teď všichni jsme byli úplně konsternovaní z toho, jako že ty brďo, jsi to zaspívala úplně úžasně. A to si myslím, tak k tomu nemám co říct. Bylo to krásný a já teda akorát zvažuju, že já na tebe trpím prostě už spoustu let, ale jako tahle ta nová image, já nevím, já to nějak asi ještě přehodnotím. To je opravdu úplně nejdále. Vystavím, co se se mnou děje. Děkujeme, Jitko. Já celou tu mánej kolem končit vůbec jako mě se nedotkla, ale tohle se mě dotklo. Za první ta podoba je neskutečná. Byly samozřejmě dokonalý gesta, všechny okolo, a Končita potřebuje jako efekt vousy, aby byla zajímavá. Pardon, já vy to nepotřebujete, říct, vy máte... Já na sebe dívám do zrcadla, tak já nemám pocit, že se dívám na sebe. Já mám pocit, že opravdu koukám na to Končitu. Jako to opravdu nosný pocit vlastně. Já nevím, jak jako tady ještě z toho boku, z toho profilu, ten nos prostě geniální. A nechtěl... Ten je můj. Tak to není, a taky vystínovaný. To je dobře. Tak to je dobře. Chtěla jsem doříct, že Končita potřebuje jako efekty vousy, aby byla zajímavá, aby prorazila. To bylo to, aby byla zajímavá. Vy máte svůj hlas a to teda bohatě stačí. Děkuji, bylo to skvělé. Tak a teď co řekne Fousáč? Fousáčovi, pojď. Tak kolego, já doufám, že to Končita uvidí, protože Končita Buřtová vlastně by měla vidět, jak vlastně to má vypadat. Protože někdy ti muži, když dělají ženy, tak to dělají až moc trošičku, vykrucují a tak. Takhle to má vypadat. To je lepší než Končita Wurst, to za prvé. A za druhé, zkoušej mi ty fousy, dej mu pusu. Dej pusu. Jenom nalíčko. No. Ale myslím, že tímhletím jsem ukončil tvoje hodnocení, ty. Prosím tě, tady jenom, kdyby ti to tam bylo dlouhý na té pohovce, jak maskery ti posílají tohle. To není mikrofon, to je holicí stroje, prosím vám. Děkujeme, nádhera. Ivana Chýlková jako Končita Wurst.